Takže vás všechny vítám na další lekci, dneska už páté, pokud dobře počítám. A tahle lekce se jmenuje Služba ve sboru i za jeho hranicemi. A musím říct, že to je moje velice oblíbené téma, mluvit o službě. A máme na to, řekněme, 3/4 hodinku, maximálně hodinu, aby jsme neusnuli i z diskuzí. Takže určitě nemůžeme vystihnout všechno, co by se o službě dalo říct, ale myslím si, že jsem se snažila vystihnout ty nejdůležitější body a vypíchnout to, co si potřebuji opravdu zopakovat a připomenout. Ale ještě předtím, jako vždycky, se pojďme modlit. A jestli můžu poprosit dneska Dášu, jestli by nás mohla začát vést modlitbě. Dobře. Pane Bože, děkujeme ti za to, že znovu a znovu můžeme naslouchat tvému hlasu v různých podobách, ať už k nám mluvíš skrze své slovo, nebo skazatelny, nebo skrze sourozence, nebo i teď skrze to vyučování od Katky. Pane, modlím se za to, aby si otevřelo naše uši, srdce, aby jsme slyšeli a vnímali, co pro nás máš, aby to nebylo jenom nějaké vyučování, které nám rozšíří obzory, ale aby si opravdu mluvil do našich nitér, aby to slovo mohlo přinést ovoce, aby přineslo užitek, aby jsme byli ještě víc a líp vyzbrojeni do té služby, kterou pro nás, pro jednoho každého máš. Ty Bože, ať vnímáme to slovo především pro sebe, do svojí služby, do svých životů, ať nás může posunout, obohatit a možná nám otevřít nové věci znovu, které jsme třeba už pozapomněli. Děkuji ti za Katku a modlím se za to, aby si jí dal moudrost v tom, jak to přednést, i odprezentovat a i za tu diskuzi možná v nějakých skupinkách, kde ať mluvíme o věcech, které nás opravdu přiblíží víc k tobě. Amen. Děkuju. Takže pojďme na to, půjdeme hned do prezentace. Kliknu na share screen. Kliknu si a všechno nám funguje, tak to je dobré. Takže ještě jednou teda... A ještě jednou teda služba ve sboru i za jeho hranicemi. A možná podle názvu by to vypadalo, že budeme mluvit o misi a podobných věcech, ale úplně tomu tak není. Budeme totiž mluvit o službě jako takové a proto tam máme to ve sboru i za jeho hranici. My jsme se neomezovali pouze na to, že sloužíme někde v církvi nebo sloužíme lidem kolem nás, ale aby jsme věděli, že služba zahrne všechny složky našeho života i vlastně života lidí, kterým sloužíme. A první taková otázka je, proč bychom vlastně měli sloužit Bohu. A nevím, jestli jste to všichni věděli, ale naše biblická škola se jmenuje EBED. A slovo ebed znamená ze hebrejštiny otrok. Stejně tak jako řecky dulos. A na mnoha místech Bibli vidíme, že Bůh nás vyzývá k tomu, aby jsme sloužili jemu a nazývá nás otroky, někým, kdo opravdu je připojený ke svému pánu. Jako někoho, kdo vlastně až jakoby nemá svůj vůli. Někdy nás můžou tyhle věci mást. A můžeme si říkat, proč vlastně Bůh chce, aby jsme mu sloužili. Proč vlastně tak vyžaduje? To je tak jakoby egoistický, že chce, aby všichni mu sloužili a podobné věci. A můžeme mít některé otázky, obzvlášť pokud někdo třeba na začátku na své cestě za Bohem. Tak se může divit, proč vlastně Bůh tyhle věci po nás chce, když je všemohoucí, když vlastně může všechno zařídit sám. Ale hned na začátek bych chtěla zdůraznit dvě základní věci. Že důvod, proč vlastně sloužíme Bohu, je v první řadě naše láska k němu. Kvůli tomu, že my milujeme Boha, tak chceme mu sloužit, chceme mu dát to nejlepší ze svých životů, chceme mu dát to nejlepší čas a chceme, aby nás používal. A hned druhým důvodem, proč bychom měli sloužit Bohu, je láska k lidem kolem nás. To jsou dva základní hnací motory, které by měly hnát náš život dopředu ve službě, které by nás neměly nechat spát, neměly by nás nechat možná takzvaně usnout na vavřínech, jak se říká, ale měly by nám dávat novou šťávu do motoru. Láska k Bohu a láska k lidem. A Boží slovo, když jsme procházeli všechny verše, které mluví o tom, že jsme Božími služebníky, že Bůh chce, aby jsme byli Božími služebníky, tak by možná ani ta hodina na to nevystačila. Ale vybrala jsem jeden z základních veršů, který vlastně nás je sice z Nového zákona, z Lukáše 4.8, ale směřuje nás ke Starému zákonu, základní věci, a to je desatero. Základní pravidla do života, úplně základní stavební kameny, na kterých prostě staví náš život a z kterých čerpá i spoustu jiných lidí, jiných kultur. A pojďme se teda podívat, co říká Lukáš 4.8. Je psáno,
Hospodinu svému Bohu se budeš klanět a jemu jedinému sloužit. A takových veršů, jak jsem říkala, bychom našli spousty a spousty. Začít si zadat slovo sloužit do vyhledávače a máte spoustu veršů, kteří mluví o tom, kdo jsou boží služebníci, že my jsme boží služebníci. A v starém i v novém zákoně takových příkladů najdete opravdu hodně. Ale co všechny tyhle verše mají vlastně společného a k čemu nás vedou, co bychom mohli říct jako takovou spojovací nit, je to, že služba není jenom něco, co děláme, když nám vyjde volný čas, něco, co děláme, když je všechno doma v pořádku, něco, co děláme, když teda ještě zbyde trochu energie v životě a když všechno ostatní běží, ale je to něco daleko víc. Je to náš způsob života. Služba jako způsob, jak vyjádřit svoji lásku k Bohu a vděčnost. Protože vidíme v Biblii, že on první miloval nás a proto my milujeme jeho. A stejně tak, jako on první sloužil nám, tak my teď můžeme sloužit jemu. A samozřejmě, jako ve všem asi v životě, tak i ve službě se můžeme podívat právě na Ježíše a jeho příklad služby, jako ten nejlepší příklad. Když chceme se podívat na to, jaký služebníci bychom vlastně měli být a co vlastně Bůh chce a co je to nejdůležitější pro službu. A věřím tomu, že jsme tady, co jsme teďko tady přítomní, i ti, co budou poslouchat ještě později, že jsme všichni, kteří jsme to kvůli tomu, že chceme sloužit Bohu. Máme už třetí modul, který je právě o učednictví, je o tom, o službě, o tom jsme rozvíjeli tuhle oblast ve svém životě. A proto kam lépe se podívat, než právě na ten Ježíšův příklad. Pojďme se zase, samozřejmě, mohli bychom mluvit o daleko, daleko více. V minulosti jsem četla celou knihu o tom, kde celá kniha pojednávala o tom, jaký je Ježíšův příklad služby. Ale snažila jsem se vypíchnout jedna, dva, tři. Tři takové základní věci, které jsem si říkala, že v tuhle chvíli asi budou ty nejpodstatnější. Takže bod číslo jedna. Jak Ježíš sloužil a jak teda i my máme sloužit, je s ochotným srdcem. Naše ochota je to první, na co se Bůh vždycky dívá. Nedívá se první řadě naše schopnosti, ani na délku toho, jak dlouho jsme věřící. Nedívá se ani na naše minulost. Ani na to, co vlastně my nebo lidi kolem nás myslí naší budoucnosti. Ale dívá se na naše ochotné srdce. A vidíme u Ježíše, že jeho ochota šla až do extrému vlastně. Protože byl ochotný se vzdát svého božství, nebo sejít z nebe a trpět až na kříži a pokořit se na tu nejnižší úroveň. A bod číslo dva, který můžeme vidět, je, že sloužil se správnými postoji. A u toho bodu se chvilku zastavíme. Protože věřím tomu, že často toto bývá alfou a omegou toho, jestli, jak naše služba bude úspěšná a toho, jak moc nás Bůh může používat. Předchází to tomu, o čem budeme mluvit později, o službě, která, kdy už proudíme v dary Ducha Svatého, službě, která je postavená na moci Ducha Svatého, o tom budeme mluvit později. Ale úplně před tím vším je náš postoj, náš motiv a náš charakter. Možná do teďka jsme o tom nikdy nepřemýšleli, ale existuje dvě takové definice postoje a motivu. A tyhle dvě složky jsou vlastně hnací silou našeho života. Postoj je podstata toho, kým jsme, jaký postoj v životě máme. A motiv je vlastně to, co si myslíme, to, o čem jsme přesvědčení, a to nás vede jednat určitým způsobem. Mnohdy, i když si uvědomujeme, že to není úplně dobře, tak naše postoje a motivy směřují naše myšlenky, směřují naše životy a směřují naše slova a skutky. A Ježíšova největší motivace, kterou v životě měl, bylo oslavit Boha Otce, a byl motivovaný láskou k nám lidem. A kvůli tomu přišel jsem na tuhle zem. Kvůli tomu podstoupil to, co podstoupil. A když vidíme, jakým způsobem jednal, on, který byl Boží syn, který mohl jenom lusknout prsty a věci by se staly, tak jakým způsobem on jednal, jakým způsobem mluvil a jaké postoje on měl. A pojďme se dál podívat na ty naše postoje, jak můžou ovlivňovat opravdu náš život. Já jsem vybrala zase několik z nich, kterými se asi nejčastěji můžeme setkat. A později se budeme ještě k tomu vracet v diskuzi. Takže možná, když si píšete poznámky, tak si to můžete poznamenat. První v
věcí, která nejvíc ovlivňuje naše životy, je naše pýcha. A i když si můžeme připadat, že my jsme ti pokorní lidi sami od sebe, od možná ještě předtím, než jsme uvěřili, tak stejně tak jako tak naše lidství samotné vnáší pýchu do našeho života. A už jenom to, aby jsme přišli k Bohu, aby jsme pokořili sami sebe, tak musí porazit pýchu v našem životě. Další věc, kterou často bojujeme, je ego. Někdy se říká, že je to záležitost mužů, ale já myslím, že nejenom mužů, že i my ženy často s naším egem bojujeme, možná na trošku jiné úrovni, možná v jiných frontách, ale bojujeme. A to jsou první dvě věci, se kterými se nejčastěji setkáváme. A může se to projevit dvěma způsoby. První věc je, že někdo je jakoby dobrý ve věcech a pýcha a ego je vidět na nich, chtějí být výkonní, chtějí být vidět, chtějí být slyšet, chtějí být ti, co mají pravdu. Ale stejně tak naše pýcha a ego se může projevit v tom, že nechceme dělat vlastně naši vůbec nic. Že naše ego je v tu chvíli důležitější. Co si kdo bude myslet, abych se náhodou nesplet, abych náhodou nebyl za toho špatného. A to nás vlastně vede k té dalším poznámceho bodu, které tady mám, a to je falešná pokora nebo sebekritika. Je to, nevím, jestli by se to správně dalo zařadit mezi motivy a postoje, ale určitě ano, určitě falešná pokora, protože často my přicházíme s tím, že my jsme ty pokorní, ale ve skutečnosti naším motivem je, že nechceme, aby někdo viděl našeho života, nechceme, aby někdo kritizoval náš život, nechceme možná, aby nám někdo říkal, co máme nebo nemáme dělat a nechceme vystavit sami sebe čemukoliv. A další náš motiv a postoj, který nás ovlivňuje, je srovnávání s ostatními. A myslím si, že tomu opravdu velice špatně čelíme, stejně jako ta pícha jako i základním špatným postojem nebo motivem, tak stejně tak to srovnávání. A do určité míry každý z nás s tím dřív nebo později se setká a bojuje. Ale věřím tomu, že je to jedno ze silných hnacích sil, která nás může právě odvrátit do toho, aby jsme efektivně sloužili, aby naše služba mohla růst. Ale ať už se to týká čehokoliv, ať už náš život je poznamený čímkoliv z těchto 5, 6 bodů, které jsem napsala, tak vždycky Bůh může něco s tím udělat. Vždycky Bůh je tady, aby změnil náš charakter, pokud s ním budeme trávit čas, pokud se necháme, aby nám nastavil zrcadlo, aby jsme stejně jako Ježíš je příklad ve službě, tak i ve svém charakteru, postojích a motivech pro nás. A největším příkladem toho správného postoje Ježíš, který vidíme, můžeme číst tady právě v Markovi 9:35. A na jeho životě můžeme vidět jednu základní věc, a to je, že vždycky měl postoj služebníka. On, který mohl říct, já jsem Boží syn a já jsem já a měl největší moc, kterou jsme kdy mohli v životě vidět jakýchkoliv služebníka, tak on vždycky udržel se správný postoj pokory a správný postoj lásky k druhým. Takže tenhle verš je, chce-li být někdo první, bude poslední ze všech a služebníkem všech. Na tomhle verši vidíme, že ať už máme zkušenost, jakou máme, ať už naše obdarování, jaké je, tak vždycky si musíme zachovat postoj služebníka. Postoj toho, že jsme tu hlavně kvůli druhým. Ne, že já jsem vidět, ne, že co já dokážu, nebo co já nedokážu, ne, co mě bylo, nebo nebylo mě dáno, ale o tom, že jsem tady jako ten kanál pro druhé lidi, aby mě Bůh použil tak, jak on chce, v čase, kde chce a na místě, kde on chce. A třetím bodem, jako příklady Ježíšovy služby, jsem tady uvedla služba v moci Ducha Svatého. Ty dvě věci předchozí, o kterých jsme mluvili, se týkají hodně nás, našeho charakteru, naší osobnosti. A určitě i s tím samotným může člověk udělat hodně dobrá. Může hodně udělat věcí pro druhé, může sloužit, ale je tu něco víc, než jenom, že budeme mít vybudovaný charakter a že budeme lidi, kteří se starají o druhé. Bůh chce, aby jsme naše službu vzali ještě na další úroveň. A to je služba v moci Ducha Svatého. Stejně jako to bylo s Ježíšem. A pokud by neměl moc Ducha Svatého, neviděli bychom zázraky, které dělal. Pokud by neměl moc Ducha Svatého v svém životě, neviděli bychom uzdravené lidi, neviděli bychom nasycené lidi. A
Ježíš sloužil s pokornou závislostí na Pánu. A co tím vlastně chci říct? Je to o tom, že věděl, kdo je, věděl, proč je tady na té zemi, ale věděl, že je závislý na svém Bohu. Že to není vlastně o něm, ale o tom, co Bůh dělá skrze jeho život. Že to není o nás, o tom, jak jsme nebo nejsme, nebo co si myslíme nebo nemyslíme, jestli jsme nebo nejsme dobří, ale je to o tom, co Bůh chce dělat skrze nás. Jak chce ostatní lidi požehnat a ovlivnit skrze náš život. A nejenom, že Duch Svatý je tu v nás se svojí mocí, jak čteme ve Skutcích 1.8, připomeneme si ten verš, kde je napsaný, přijměte ale moc Ducha Svatého přicházejícího na vás a budete mi svědky v Jeruzalémě, v celém Judsku, v Samaří až na samý konec světa. A tenhle verš je pro nás velice známý a často ho čteme. Ale já bych chtěla zmínit něco, co možná nečteme tak často a co nám přijde dost revoluční. A to je verš z Jana 14.12. Nejenom, že Bůh chce, aby jsme přijali moc Ducha Svatého. On tady říká, jaký je jeho plán vlastně s námi, s jeho církví, s jeho tělem, jaký je plán s lidmi pro celý svět. Jan 14.12. Amen, amen, říkám vám. Kdo ve mně věří, bude dělat skutky, které dělám já. A bude dělat ještě větší skutky, neboť odchází k Otci. A když se podíváme opravdu, co tyhle verše říkají, tak je to možná pro nás nepředstavitelná věc a nepředstavitelná vize, kterou vlastně Bůh pro nás má. Nejenom, že chceme samozřejmě být jako Ježíš a chceme na té cestě, aby jsme byli víc jako on, toužíme potom dělat stejné věci, jako dělal on, nebo aspoň se přiblížit tomu, co vidíme v Novém zákoně. Ale Ježíš říká něco ještě dál. Říká, že dokonce pro nás chce, že bychom dělali ještě větší věci než on. Když se na to podívám mýma očima, je to nepředstavitelná věc. Ale vidíme, že Bůh často možná věří v nás víc, než my sami sebe. Že Bůh vidí dál, než vidí naše oči. A to, co na tom vidíme, je úžasné, že Bůh používá obyčejné lidi. Bůh používá tebe, mě, aby splnil, aby udělal plán na téhle zemi. On si vybral nás, nedokonalé lidi, k tomu, aby tohle přinesl na tuhle zem. Aby použil svoje tělo, myslím tím církev, aby použil každého z nás a jeho plány větší, než my si dokážeme představit. Ještě jeden příklad, než půjdeme do diskuze, do té průběžné naší diskuze, kterou teď děláme, tak bych chtěla zmínit příklad apoštola Pavla. A vybrala jsem verše z 1. Korinským 9, 24 až 27. Pojďme se to společně přečíst. A určitě jste si všimli, že některé ty věci mám odtržené, že o nich budeme ještě dál mluvit. Copak nevíte, že všichni závodníci běží, ale jen jeden zvítězí a získá odměnu? Běžte tak, abyste ji získali. Každý závodník má při svou sebe kázeň. Oni to dělají pro věnec, který zvadne. My ale pro ten, který nezvadne. Tak to tedy běžím, ne jako bych neměl cíl. Tak to bojuji, ne jako bych rozrážel jen vzduch. Raději své tělo tužím a podmaňuji, abych snad, když kážu druhým, sám nebyl vyřazen. A potrhla jsem tady 5 základních věd nebo slov z těch veršů. První věc vidíme, že Pavel mluví o tom, že náš život je jako závod. A pokud běžíš závod, tak na konci je nějaká odměna. Stejně tak my, když sloužíme věrně Bohu, tak můžeme vědět, že máme na konci nějakou odměnu. Že to není jenom o tom, že se propachtíme životem, ale že Ježíš, že Bůh vidí naše službu, vidí naši věrnost, vidí to, co děláme a že nás odmění. Takže běžíme závod. Každý z nás je v závodě. A co ten závodník potřebuje pro to, aby byl úspěšný, je sebekázeň. Stejně tak my jako služebníci potřebujeme, jak Pavel říká, tužit svoje tělo, podmaňovat svoje tělo a mít kázeň ve svém životě, pokud chceme dojít do bodu, kde Bůh nás povolal. Závodníci to dělají pro věnec, který vadne, pro běžnou slávu, pro běžnou odměnu, ale mít pro ten, který nevadne. Takže můžeme vědět, že Bůh vidí to, co děláme. I kdyby naše služba vůbec nebyla vidět, tak Bůh ji vidí a má připravenou pro nás odměnu. Tak to tedy běžím, ne jako bych neměl cíl. Proč jsem potrhla právě tuhle větu? Protože každý, kdo běží, tak má nějakou vizi. On ví, kam chce doběhnout. On ví, kde je ten konec, ví, co má udělat
a ví, kudy vede cesta. Takže nebojuje, že by běžel do lesa, někde, kde ho napadne, nebojuje, jako, že by rozrážel vzduch, jak tady zmiňuje apoštol Pavel, ale ví přesně, kam má dojít. A podává svoje tělo, podává svůj život a je opatrný, je přísný na sebe, aby sám nebyl vyřazen. A bohužel vidíme kolem nás spousty a spoustu služebníků, kteří bohužel byli vyřazeni z toho boje, kteří došli do bodu, kdy se zroutili, kdy nebyli schopni sloužit dál, kdy bohužel selhali, kdy prostě přišla věc do jejich života, která je vyřadila, možná na dlouhou dobu, některé bohužel na pořád. A proč o tom mluvím, je to, že bych teď v té diskuzi, kterou budeme mít, chtěla nadhodit právě toto téma. Já bych poprosila Joela, jestli nás rozdělí do skupinek po dvou a po třech, když je nás tady pět nebo šest, že? Po třech, aby se mohli mluvit právě o tomhle, o tom, jak naše postoje a motivy nás buď teď ovlivní, nebo v minulosti ovlivnili. A chtěli vás pozvat, jsme byli opravdu upřímní k sobě a mluvili otevřeně. A nebo o těchto věcech s 1. Korintským 9, 24-27. Co nejvíc teď ovlivňuje naši službu a s čím bychom potřebovali jednat, za co se potřebujeme modlit. A určitě bych vás pozbudila, aby pokud vás zbyde v té skupince čas, aby jsme se modlili jeden za druhý. Doufám, že jste měli dobré diskuze a já bych chtěla poděkovat té naší skupině, že jsme byli tak opravdu upřímní k sobě a mohli jsme se modlit jeden za druhýho. Takže mi se ta diskuze pomoc líbila, děkuju. Ale protože to bylo hodně osobní, tak nebudeme dávat teď zpětnou vazbu. A když tak, to je další diskuzi. A pojďme se posunout dál. Ještě mám jeden bod, který bych chtěla s vámi projít. Vrátím se do prezentace. A... To je tento graf. A když jsem přemýšlela o tom, co vlastně na závěr jakoby říct, nebo čím to vyučování doplnit, tak jsem přemýšlela o tom, že vlastně stejně jako celý náš život, tak i se službou je to, že jsme na cestě. A Bůh nechce, aby jsme ustrnuli na jednom bodě a pro každého z nás má určitý progres, určitou cestu a určitý posun v životě. A tenhle ten graf je z knihy Výzvy vůdcovství od Lukáše Tarkoše. Jirka to zmiňoval, myslím, na shromáždění nebo nějaké skupince. A tento graf je podle australského pastora Marka Kelseyho. A tahle, jakoby ta příručka nebo ta kniha mluví hlavně o vůdcovství, ale můžeme ho stáhnout i na službu. Budeme se zabývat teď hlavně prvními pěti body až šestým bodem. Nebudeme to úplně jakoby rozebírat, co znamená. Ale chtěla bych jenom, aby jsme se viděli, že ten náš život vlastně je jakoby posun od kraje do středu. A to, proč jsme teď mluvíme, je nejenom kvůli nám samotným, aby jsme se někde v tom jakoby našli, tak ale i ohledně toho, aby jsme dokázali dobře sloužit druhým. Aby jsme dokázali vtáhnout co nejvíc do toho centra, do toho středu, tam, kde Bůh opravdu naplánoval, že mají být. Je samozřejmě pravda, že pro každého z lidí může být to místo jiné, kde, jakoby, kde má být. Někdo bude ve službě, v darech, někdo možná dlouho už je pouze na okraji a ne každý dojde až do té úrovně 6, 7, 8, ale každý z nás se může určitě musíme posunout. A určitě jakoby chápete z toho, já si vás musím odsunout takhle okýnka na druhou stranu, protože tam zrovna je mám přes ten nápis. Určitě jste pochopili, že se, pokud mluvíme o světu, takže ta první jakoby obruč jsou lidi kolem nás. Druhý je Boží království. Je to místo, je to okamžik v životě, kdy člověk přijme Ježíše a stane se křesťanem. Ten další bod, tedy další pruh, je místní církev, že najde shromáždění, najde sbor, kde prostě začne chodit, kde se připojí k ostatním. A další obruč je ochotná služba, vyšší úrovni potom služba založená na darech a ještě vyšší úrovně je, že člověk vstoupí do vůdcovství, že prostě vede a do určité úrovně je použitý Bohem a nebudeme to rozdělovat dál. A to by bylo na celé jiné vyučování. Ale to, myslím, to, co jsem říkala, bychom pochopili, jenom kdybychom se podívali na ten obrázek. Já chci zmínit to, co pomůže člověku, aby se dostal z jednoho toho bodu do toho druhého. A
je tady několik takových základních brán, se tomu říká brány k vyšším úrovním, které buď to nám nebo lidem, kterým my chceme sloužit, pomůžou v tom, aby se mohli posunout ve svém životě. A já vám je teď řeknu a potom budeme mluvit o nich v diskuzích, takže možná opravdu si napište poznámky, protože to nemám úplně v prezentaci. Takže aby jsme potom později mohli o tom mluvit právě v rámci diskuze, protože se budeme bavit o tom, já to řeknu dopředu, abyste viděli, na co se teď zaměřím. Na které té úrovni jsme teď my, a která ta brána překonat nám může připadat jako by nejtěžší, ať už ve svém životě, anebo ohledně lidí kolem nás. A pokud se ve skupince sejdeme jako vedoucí, kteří prostě sloužíme a vedeme nějaké lidi, tak se můžeme pobavit o tom, jak vlastně lidem kolem nás můžeme pomoct se posunout z toho jednoho bodu do toho druhého. Takže pojďme teď na to, co pomůže lidem, aby se z toho světa přesunuli do Božího království. Základní věc je, že potřebují zjevení od Boha. Zjevení o tom, že on je Boží syn a že oni potřebují Krista, potřebují dělat pokání a potřebují přijít k Bohu. To, co dostane lidi z toho, že se stali křesťany, z Božího království, z toho bodu Božího království do místní církve nebo sboru, je vydání se. Je to okamžik, kdy se připojí k církvi, kdy zjistí, že nemůže být nějaký solo křesťan a kdy se vydá tomu, líbí se mu ve sboru, líbí se mu vize a vydá se tomu, co sbor dělá a začne chodit do společenství. Ale samozřejmě je tu ještě další úroveň a ta je tady na bodu číslo 4, která se jmenuje ochotná služba. A do téhle úrovně se dostaneme nejenom tím, že se vydáme církvi a staneme se součástí nějaké církve, ale tím, že se podáme. Takže podání se je základním s tím klíčem do té další brány, kdy se podám ostatním, kdy jsem ochotný pracovat v týmu, kdy se odkloním pryč jenom od svých vlastních potřeb a možná od své vlastní pohodlnosti, od toho, že chodím do církve a nechám si sloužit. Když se dostaneme do bodu, že chodím do církve a jsem ochotný něco dělat. Že chodím do církve a jsem ochotný sloužit druhým. A co teda dostane nás dál do té další úrovně? A to je služby založené na darech. Co to znamená? Je to služba, kdy opravdu už víme, co máme dělat a víme o svých darech a na základě těchto darů od Boha sloužíme, ať už církvi, lidem kolem nebo kdekoliv jsme. A ten rozdíl dělá disciplína v našem životě. Že pokud chceme vidět, že Bůh se nás opravdu používá v moci Ducha Svatého, byl to ten bod číslo 3, o které jsme mluvili, pokud chceme vidět, že Bůh používá naše životy a že opravdu je vidět jeho moc, jeho sláva a jeho skutky na našich životech, tak v životě potřebujeme disciplínu. Už to není jenom o tom, že budeme se radovat a všechno nějak přijde samo, ale potřebujeme opravdu pracovat na tom, aby jsme hledali Boha, hledali jeho vůli a modlili se za ostatní. A tenhle bod možná někdy může být opravdu klíčový a velice náročný pro lidi, kteří ještě nedošli do téhle úrovně. A co nás přesune z toho, že sloužíme ochotně v místním sboru případně a naše služba je založená na darech, do toho, aby jsme mohli sloužit jako vůdci, jako vedoucí. Ne každý se musí dostat do téhle úrovně a ne pro každého Bůh to samozřejmě má, to je v pořádku. Ale rozdíl je zodpovědnosti. Jestli jsme ochotní vzít zodpovědnost za lidi, za to, co máme dělat, za církev, za skupinku, za to, do čeho nás Bůh nás povolává. A jestli jsme schopni stát a nést tu zodpovědnost, která se s tím spojená. A já bych nás teďko rozdělila zase do skupinek, poprosím Joela, já vypnu tu prezentaci. A pojďme se na základě toho grafu, doufám, že jste ho, to bylo takový rychlý jakoby přehled, že jste to všichni pochopili, o čem jsem mluvila. Pojďme se na základě toho grafu vlastně pobavit o tom, kde přibližně jakoby jsme a co z těch věcí by nám mohlo dělat jakoby největší problém, nebo naopak, v čem se potřebuje posunout, nebo v čem posunou některé lidi kolem nás. Pojďme se prostě o tom pobavit. Myslím, že by nám mohlo stačit 10 minut. A pak se vrátíme zpátky zase do hlavní studií. Tentokrát bych poprosila druhou skupinu, než jsem byla já, jestli by nám přece jenom trochu něco řekli, o čem se jako aspoň téma, o který se bavili, nebo jestli něco zajímavého naťukli, tak můžu poprosit Jirku.
Neslyšíme tě. Můžeš. Tak prosím. Tak my jsme se vlastně bavili, kam by člověk měl dojít, jestli opravdu ta pětka je pro každého. Takže určitě je jako zajímavé v rámci letniční církve u každého, kdo zažije křes Duchem Svatým, tak zažije, že si ho Pán Bůh nějak použije. Otázka je, jestli to udržíme. Bylo třeba jako zajímavé, říkala Dáša, že někdy je období, kdy prostě bojujeme za nějakou věc a pak se to dlouho jako neděje, až jsme z toho skeptičtí. Bavili, že ne vždycky musíme držet jenom jednu věc, jako jo, že prostě můžeme prožít vedení Duchem Svatým i v jiných oblastech a já si myslím, že nás zbytečně blokuje jedna záležitost, které se držíme a chceme probojovat a pak nevidíme jako kolem sebe jiné světlo. A aspoň moje zkušenost je taková, že opravdu je dobré ten den vložit do Božích rukou s takovým očekáváním, že Pán Bůh nás povede. A myslím, že když tohle uděláme přímně, a je to už ta věc prostě nějakého nastavení v životě, jo, si prostě umět to na každý den říct, takže budeme denně zažívat Boží vedení a že Duch Svatý si za nás prostě bude stavět svůj trůn. Tak to je taková myšlenka, která mě nějak oslovila z toho, co jsme říkali. Děkuji moc. Takže to dneska je z vyučování všechno. Já bych jenom připomněla, že zase do příštího týdne je zhruba přečíst lekci, udělat si test. Lekce tentokrát je jinak trochu postavená, než co jste slyšeli, i když ne samozřejmě všechno. A jenom ještě připomenu, že to jsem totiž nestihla dát do prezentace, ale ten verš na zapamatování, tentokrát vám věřím, že máte dobrou paměť, je s 1. Korintským 9, 24 až 27, takže tři verše. Je to o tom, jak jsme mluvili o tom apoštoli Pavlovi. Poštu vám to ještě tak do té tabulky, abyste si to mohli najít a naučit do příštího týdne, vy z vás, kteří to berete na 100% naše studium. A příští týden nás čeká další lekce. Měla bych to být lekce, lekce o využití tvého času. Ta je v pořadí, ale nejsem si úplně jistá, jestli Jitka vlastně může vyučovat v tomhle čase, takže možná ji slyšíme někdy jindy. Takže se nechte překvapit, to ještě musíme dořešit všechno a pošleme vám určitě připomenutí toho, jaká ta lekce bude. A tím se teda s vámi loučím, pokud někdo nemáte ještě jakoukoliv další k tomu poznámku. No, mě by zajímalo, na co jste přišli vy jako o těch úrovních. No, my jsme si stihli akorát tak říct za těch 10 minut, jako kdo se tak vidíme, v jaké té úrovni. A vlastně jsme jakoby se ještě, já už nevím, co jsme vlastně tak dlouho povídali těch 10 minut, jako, ale nestihli jsme si teda úplně říct jako ty výzvy v tom posunutí, i když vlastně jo, už vím, Pavlinka mluvila moc hezky právě o té disciplíně. Mluvili jsme o tom, že vlastně opravdu tím kámenem jakoby úrazu, už tak, ale jo, jako je ta disciplína, duchovní disciplína v našem životě, ať už jsme vlastně nějakékoliv té úrovni, ať už se týká služby do vlastně čehokoliv v životě, že je to jakoby alfa omega, to jestli jsme prostě na každý den s Bohem nebo ne, jestli si uděláme čas, aby jsme prostě byli v jeho slově a prostě nechali prostě Boha k nám mluvit. Bavili jsme se i o souvislosti právě mezi motivací ke službě a tou disciplínou. Tím, že vlastně budeme s Bohem denně a budeme si jistí nebo víc jako vnímat jeho přítomnost, jeho vedení, budeme vědět, co Bůh chce, aby jsme dělali, a i co jsme třeba řekli, když sloužíme lidem, tak pak, když uvidíme tu Boží přítomnost a uvidíme výsledky vlastně té služby, tak i nás to bude motivovat zase víc jako sloužit, jo? Jsme se bavili o motivaci jakoby ke službě. Takže to je jakoby spojená nádoba, ale jakoby tou alfa omegou samozřejmě je ta duchovní disciplína. A já jsem se totiž vzpomněla, díky, když mi Dáša nahrála, že úplně moje první poznámka v poznámkách, kterou jsem neřekla, je, že předtím, než bychom měli mluvit o povolání ke službě, tak samozřejmě jako číslo jedna jsme povolání je hledat prostě Boha samotného. A teprve potom přichází to povolání ke službě. Ale protože jsem to neměla v prezentaci, tak jsem na to zapomněla. Takže to bylo moudro na závěr.
Hezky. Já už se s vámi rozloučím, jelikož jsem dneska opět ještě nezabalila žádné svačinky, nevyplahala lahvičky a podobně, takže jdu připravovat všechno na další den a mějte se krásně a uvidíme se s některými ve středu, s některými příští týden.